Kapitola 6. Ty jsi to. Byl jsem týpek, co prožívá svět. Teď jsem svět, co prožívá týpka. Jim Carrey. 9voltová nirvána. Nalakovaný ukazováček se třásl na spoušti útočné pušky. Krčila se za pytli s pískem a tep krve v jejich spáncích byl hlasitější než výstřely. Jednoho trefila do břicha, druhého do ramene, zbylých 7 maskovaných mužů ale dál běželo směrem k ní. Do hajzlu! Nevěděla, kam pálit dřív a tak jen v panice švenkovala hlavní ze strany na stranu a zběsile mačkala kohoutek. Víc už jich nezasáhla. Ten prostřední se zastavil, zvedl samopal a střelil ji přímo do obličeje. Prošedivělý chlapík s culíkem rozsvítil světla a ozbrojenci zmizeli. To nebylo moc slavné, si vás dali k večeři. Trochu se jí třásly ruce a zároveň kývala i vrtěla hlavou. Já za každého, co jsem zastřelila, přibyli 3 další. Nevadí, sáhl do kapsy. Teď to zkusíme s tímhle. Přiložil jí k pravému spánku polštářek s elektrodou a upevnil ho čelenkou. Levou paži těsně pod ramenem pomazal zeleným gelem a připnul elektrodu opačnou. Zaregistrovala slabonké zvonění v uších a ocelovou chuť v ústech, ale hned tomu zase přestala věnovat pozornost. Vrátila se za pytle s pískem, opřela o ně pušku, zavřela jedno oko a kývla. Muž spustil simulátor a ze všech koutů se opět začali zbíhat zakuklení agresoři. Prvního dostala dobře mířenou ranou do hlavy. Další 2 to koupili do hrudi. 4. se sesul k zemi po zásahu do třísel. 5., 6., 7., 8. padali jako mouchy. Stačilo se před každým výstřelem nadechnout a zamířit na toho, který byl nejblíž. Pálila rychle, přesně a chladnokrevně a počet útočníků tak nikdy nepřekročil hranici, která by se nedala zvládnout. Světla se rozsvítila. Co je? Zarazila se. Konec. To už? Zkontrolovala nevěřícně hodinky. Někdo posunul čas o 20 minut dopředu. Kolik? Rozhlížela se, jestli někde nesvítí nějaké skóre. Kolik jsem jich dostala? Muž se usmál. Všechny. Ta žena byla Sally Eddyová, novinářka z vědeckého časopisu New Scientist. Sally se v roce 2012 naskytla příležitost navštívit výcvikové středisko pro ostřelovače na letecké základně v americkém Ohiu a na vlastní kůži si tam vyzkoušet udělátko, do kterého americká armáda vkládá nemalé naděje. Transkraniální proudový stimulátor má pomocí stimulace vybraných částí mozku slabým stejnosměrným proudem zvýšit soustředění a zlepšit výkon vojáků. Jak při výcviku, tak i následně v boji. Měla o tom napsat. Ale tentokrát cestou domů za volantem nemyslela na článek. Myslela na to, co to sakra bylo. Co se to stalo. Jakmile jí nasadili čelenku, všechny rozptylující, znejišťující hlasy v její mysli utichly. Zůstala jen čirá pozornost. Poprvé v životě všechno v mojí hlavě zmlklo. Žádný strach, žádné pochyby. Prostě jsem jen čekala, až se objeví problém, abych ho mohla řešit. Bylo to tak úlevné. Být touhle naprosto soustředěnou, odhodlanou, neochvějnou bdělostí. Namísto oné běžné kakofonie obav, černých scénářů a historek o vlastní nedostatečnosti. Chtěla to být znovu. Chtěla se tam vrátit. Tolikrát se tam chtěla vrátit. Vzít si tu čelenku sebou a už nikdy ji nesundat. Měla bych ji na hlavě pořád a 2 záložní v batohu. Jenže jakkoliv příjemný zážitek to byl, zároveň otřásl něčím hluboko v ní. Vždyť tyhle hlasy jsou přece to, co si až doteď myslela, že je ona. Kdo je potom ona? Kdo jsem? Napsala na svém blogu krátce po svém bezchybném snajperském zářezu. Kdo jsem, kromě těchhle malých zlostných skřítků, kteří mi osídlili mysl a kteří mi brání v úspěchu, protože jsem moc vystrašená na to, abych se vůbec pokusila. A odkud se ty hlasy berou? Některé jsou z osobní historie. Jako ten arrogantní učitel přírodních věd v 7. třídě, který mi doporučoval, abych byla servírkou. Další jsou společenské.
Jako ty nenávistné hlasy žen z dámských magazínů, které mě šikanují pokaždé, když se podívám do zrcadla. Neviditelné narativy, které ovlivňují všechna má bdělá rozhodnutí způsoby, jež ani nedovedu vystopovat. Je tenhle proud myšlenek Sally? Jste vy onen proud myšlenek, který se neúnavně míhá pozorností? Naučili jsme se, že ano. Uvěřili jsme, že pokud v tomhle šrumci něco jsme, tak tohle. A tohle přesvědčení je patrně největším zdrojem lidského psychického utrpení. DJ Problematik. Nervová soustava vznikla proto, aby mohl organismus získávat informace z prostředí a následně na ně reagovat způsobem, který nahrává jeho přežití a rozmnožení. Jinými slovy, k detekci hrozeb a příležitostí a odezvě na ně. To, že ta naše zbytněla do abnormálně velkého uzlu, který vedle toho ještě zvládá vymalovávat sixtínské kaple, vysílat lidi na Měsíc a hašteřit se v internetových diskuzích, na její primární funkci nic nemění. Když si tohle uvědomíme, rázem není tak těžké pochopit, proč je mysl tak náročný společník. Protože co je od přírody její hlavní agenda? Co je ve vašem životě špatně? Co hrozí? A co ještě nemáte? Co vám chybí ke štěstí? Není divu, že většina lidí dělá všechno možné, jen aby tomuhle internímu podcastu utekla. Co je ale důležité, nejste to vy. Tak jako jedny neuronální okrsky zajišťují zrak, další rovnováhu a jiné šéfují žlázám z vnitřní sekrecí, tohle souostroví neuronů zkrátka oživuje tohohle roztěkaného DJe, který si ustavičně vytváří a upravuje model světa podle toho, co dopadlo do smyslů, vyhodnocuje to a pak své v uvozovkách laskavé vhledy a postřehy, obavy a touhy vyhazuje zpátky do pozornosti. A ve skutečnosti to není jeden DJ, přestože to tak může vypadat, ale celá populace DJů. Mnoho často protichůdných hlásků, které se ozývají podle toho, kde to v mozku zrovna pálí. Proto se dá tahle vřava umlčet stejnosměrným proudem. Že se v tomhle vysílání tak často chápou mikrofonu jedovatí šikanózní skřítci, má svoje jak kulturní, tak biologické důvody. Z části v tom má prsty výchova. Rodiče a učitelé nás zřídka vychovávají jako sobě rovné, a tak se cítíme být někým míň. Méně chytří, méně schopní. Zvyklí se podceňovat a podřizovat autoritě, protože ta ví lépe než my, o co tady jde. A už nikdy z toho nevyrosteme. Ale patrně největší podíl viny na tom má tahle výkonem posedlá, přemrštěně soutěživá společnost, opilá úspěchem, penězi, mládím, krásou, sexem a okázalou spotřebou. Sotva existuje spolehlivější mašinérie na produkci mimořádně přísných, krutých a nelítostných DJů. Ne v každé kultuře je DJ takový ras. Když se na jednom setkání filozofů, psychologů, vědců a meditátorů zeptala jedna paní Dalajlámy, co si myslíte o sebenenávisti? Podíval se zmateně na svého překladatele. Po krátké výměně v tibetštině, ze které nebyl o nic moudřejší, se obrátil zpět na tazatelku a zopakoval anglicky. Sebenenávist? Co to je? Když mu to vysvětlili, nestačil se divit. Proč by se někdo sebe nenáviděl? Zeptal se lidí v sále, kdo z nich něco takového ze své zkušenosti zná. Většina zvedla ruku. Myslel jsem si, že se v lidské mysli dobře vyznám, řekl tehdy. Ale teď se cítím jako ignorant. Tohle mi přijde hodně zvláštní. Je dobré a léčivé uvědomit si, že hlasy ve vaší hlavě nejsou orchestr sadistů, který má za úkol udělat vám ze života peklo, ale naprosto neosobní aparát nervové soustavy, který se snaží, jak nejlíp dovede, načrtnout takovou skicu světa, aby jim mohl organismus a jeho geny úspěšně odnavigovat. Že v databázi těchto kartografů uvízla jízlivá poznámka zakomplexovaného učitele přírodopisu a pohrdlivý pohled Megan Fox vyšpulené z titulní strany Kosmopolitanu je samozřejmě otrava. Ale není to důkaz toho, že vás vaše hlava nenávidí. Naopak. Ostatně je ještě jeden důvod, proč vás mysl sráží. Chce vás chránit. Proto DJ vaše schopnosti raději podceňuje, než aby je přecenil.
Protože zatímco to druhé by pro vás mohlo být fatální, to první, alespoň bezprostředně, ne. Takže až vám bude příště v hlavě znít, nestojíš za nic, ani se nesnaž, vzdej to ty hovno, můžete se zatetelit. To je tak milé, jak se o mě bojíš, ty můj hyperprotektivní čumáčku.